nevyzná. Oddělme výkonnou, zákonodárnou a soudní moc od sebe navzájem. Jak je možné, že ten, kdo vládne, si vytváří zákony? Ten zákon nemá cenu ani papíru, na kterém je napsán. Co to je za zákon? Představte si, že já budu podnikatel a vytvořím si sám pro sebe prostředí, v němž budu podnikat. Budu nařizovat lidem, co mi mají nebo nemají dávat a co mají nebo nemají dělat. Jak je to možné? Tohle to dělá současná vláda. Tohle to není demokratické, to není ani lidské, to je přímo nelidské. My musíme mít systém, který je skutečně demokratický. A ta demokracie jako taková je systém, který je nádherný, krásný. Je to systém, kde není libovůle. Tady tento systém chtěl zavést už Tomáš Garrigue Masaryk. Baťa, podnikatel, ho respektoval a další lidé první republiky. Co jsme s tím dneska udělali? Dali jsme moc gaunerům, lidem, kteří vylezli z kanálu. Ano, vážení, je to i naše chyba. Musíme si šáhnout sami na srdíčko. A to proto, aby jsme si uvědomili, že tuto chybu nesmíme už opakovat. Už nesmíme dovolit těm, kteří jsou tam dneska, aby nás reprezentovali. Tady mám placku. Ano, stydím se za prezidenta, který krade. Stydím se za prezidenta, který rozbil tento stát a podle ústavy Československa i České republiky je jednoznačně vinou vlastizrady. Jak to, že za to není trestán? Stydím se za prezidenta, který rozkradl a dovolil rozkrást tento stát. Jak je to možné? Nemlčme už. Buďme těmi, kdo se rovně postaví, kdo neohne svůj zbet. A já vám tady říkám, že jsem ten, koho i kdybyste zabili, tak mě zabijete. Ale ta myšlenka, ta je už tady. Myšlenka bez politických stran, myšlenka skutečné demokracie. My jsme nikoho nepodváděli, my jdeme čelně a lidé, kteří byli těmi, kdo neunesli tuto pravdu, dneska kličkují. Já tím nejsem a nikdy nebudu. Tady předem všema vámi ukazuji svoji tvář. Ano, jsem to já. A kdokoliv mě může napadnout, kdokoliv mě může zničit. Ale nikdo už tuto myšlenku nezničí. Zvítězila na Islandu a zvítězí ve střední Evropě. My jsme srdcem Evropy. A jestliže to srdce je nemocná celá Evropa. Ožije-li toto srdce a krev pravdy se v něm rozšíří se do celé Evropy. Nechceme zrůdnej finanční systém, který devastuje a rozkrádá a ničí. Chceme normální děti. Jsme solidární s Řeky, Itali, Španěli a dalšími lidmi. Skutečná demokracie, tento termín je dneska už běžný v celé Evropě, v celém světě. Nedá se to zastavit. Pravdu nezastaví. Nikdo ji nezastaví. Nechci majetky, nechci postavení. Já budu šťastný, já jsem důchodce, když budu si moct dělat někde na zahrádce. Ale budu nešťastný, když budu vědět, že jsem v zemi, kde pravda je na úbytě. A budu šťastný, když budu vědět, že jsem v zemi, kde pravda vítězí. Tato země je zemí Jana Žižky, Jana Husa. Ten za pravdu zemřel. A další lidé. Jan Amos Komenský protestoval pomalu celou Evropu. Byl to on, kterého nazval celý svět učitelem národů. Buďme hrdí za tyto lidi a zatraťme ty, kteří dneska devastují tento stát.
Já se omlouvám, jsem skutečně zralej do postele. Přijel jsem sem zdaleka, sotva stojím na nohou. Ale věřte mi, že jsem rád, že jsem k vám mohl promluvit. Mě dělá problém vůbec sem vylez nahoru. Už jsem ve věku, prostě mi to nejde, ale nedalo mi to. Já jsem k vám musel promluvit. Já vám moc a moc děkuji.